Máme tady další kousek od firmy Tops. A nejen tak ledajaký. Tady je tenhle ten krásný Bushcraft nebo Survival. Velice konzervativní tvary má ten nůž. Proto mě přilákal, protože tohle jednoduchý tvar a při úrovni zpracování firmy Tops, tak to je úžasný nůž vždycky. Nečerněná čepel, další lákadlo pro mě třeba například. Výborný nůž pro veškerý outdoorový aktivity. Ta jednoduchost je fantastická, nádherná. Tops celkem rád experimentuje s různýma tvarama. Děláno, že tvarů, jaký u jiných firem nenajdete. Ale poslední dobou právě tyhle ty nože na přežití nebo ty bushcrafty jsou velice konzervativních a jednoduchých tvarů a výborný pro jakýkoliv použití. A taky nikoho neurazí svým tvarem.